Rodák z Opavy, podnikatel, pivovarník, tak to je náš dnešní host, Stanislav Bernard. Já vám přeju hezké dopoledne. Dobrý den. No, já začnu ale od lesa. My sedíme v rádiu a vy jste rádio založil kdysi dávno. Jo, to je pravda. To mě moc zaujalo, věřte tomu. V 90. letech. No, co milovníka piva vedlo k rádiu, k rozhlasu? Co do toho máte rád? Když jsem jezdil z Opavy do Humpolce, tak tehdy vznikala ta hudební rádia a už byla kde buď, tak jak jsem po té cestě míjel ta města a tak dále. A na Vysočině pořád nic nebylo. A potom jsme se potkali s dvěma lidma, no a oni měli taky zájem udělat rádio. No a nakonec jsme udělali společnost s ručením omezeným a vzniklo z toho rádio Vysočina, které vysílá dodnes z Jihlavy. Takže vy jste jeho otec? No, jeden. Jeden z otců. Spoluzakladatelů. No to musí člověku totiž třeba buď to něco chybět, přesně rádio. Tak co mu chybí, když mu chybí? Muzika. A jakou vy máte rád? Dobrou. No tomu roci neumím představit, nevím, že byste neměl. Já nevím jakou, ale dobrou. Dobrou, jakoukoliv. Jakoukoliv dobrou. No tak to si během dneška budeme říkat, jestli jsme vybírali zrovna tu dobrou. Mně totiž přijde, že jste se nikdy ničeho nebál, na mě působíte. Chybí mi to rádio. To tak jenom myslím, vypadá zvenku. Tak říkejte, čeho jste se kdy bál, protože takhle to vypadá. Není rádio, nebojím se založit. Pivo, mám chuť na dobrý pivo, založím. A ne, tak šlo o to, že vlastně člověk chtěl něco dělat. Po revoluci najednou přišla svoboda a ta chuť, že do té doby jsme se nemohli vlastně projevovat. No a když se ptáte, čeho jsem se bál, tak rozhodně mi nebyly příjemné takové ty estebácké praktiky a takové ty to sledování, ta jediná pravda, která do té revoluce byla. No a tak to mi určitě nebylo příjemné a toho jsem se bál. A to potom opadlo v těch 90. letech. No, 90. leta byla taková oáza svobody. To říkají všichni. Každému se rozzáří oči, když se řeknou 90. minimálně z podnikatelů. Kdybyste teď začínal, bylo by to tedy jiné? Já myslím, že bychom to nepřežili dneska. Ve vší té byrokracii a v tom, jak ti úředníci už dneska mají zase pocit, že jsou ti rozhodující. A tehdy jsem měl úplně jiný pocit. Tehdy jsem cítil, že i ti úředníci jsou rádi, že je svoboda, že chtěli spíš pomoc. Dneska už zase ta byrokracie a ten paragraf začíná královat. A těch předpisů je od té doby strašně, strašně více. Takže ono musíte respektovat nějakou blbost. No. A kde se to teda, přemýšlím akademicky, zase zlomilo, když teda přijde možnost svobody, všichni ji cítí, tedy zakládají, žijou, tvoří, tak na ty 90. všichni vzpomínají. Samozřejmě nebylo všechno růžové, ale na tuto touhu po svobodě, kde jako dovolíme jako lidi, aby ta svoboda zase přestala? Si tak to hledáme spolu, kde to přišlo. Slyšel jsem pojem princip uvařené žáby. Že když dáte žábu, kdybyste dala žábu do vařící vody, tak ona vyskočí, protože je to šok. Kdežto, když ji dáte do vlažné vody a ten hned pomaličku zahříváte, tak ona se tam uvaří, protože jí nedojde, co se děje. Já vím, že to je jakási alegorie, ale myslím, že to pěkně vystihuje to, jak ten proces probíhá. Princip uvařené žáby. No to je významná alegorie. Nebál jste se jít po hlavě, dá se to tak říct, ať to rádio nebo to založení pivovaru, že jste byl schopen jít po hlavě? Já tím k něčemu konkrétnímu směřuju tou otázku. No, s tou hlavou. Já jsem si dneska hlavu po cestě jsem pekelně narazil na záchodě. Já jsem teda směřoval ke knize Tvrdohlavý muž, ale že jste si až takhle narazil do hlavy, jo, to jsem nemyslel. Ale pekelně, to byla rána jak z děla. Až pak jsem zjistil, že ty futra tam nemají 2,7, ale nebo kolik, 97, ale mnohem míň. Vy jste vysoký, vy jste to neodhad. No ne, tak to mě nenapadlo, to se nestává už poslední dobou, ale právě. Bohužel. No musí být člověk tvrdohlavý na tyhle ty věci. Projevil to nebylo o tvrdý hlavě, to byla chuť. To byla chuť, to bylo, my jsme nějak moc nepřemýšleli, to je pravda, moc jsme nepřemýšleli, no. Takže možná ta hlava trochu jí vypnout. Právě, já mám pocit, že rozum a hlava a mysl, ta nás bude spíš brzdit. Pokud je tam srdce, pokud je tam vášeň,
Pokud je tam skutečná chuť, tak do toho skočit a ono se něco bude dít. Máte i pořád těmi lety tu vášeň, tu chuť? Neopadává třeba? Já nevím, určitě se to mění, jo. Protože určitě se mění ty předměty té vášně. Nebo předměty, nebo objekty té vášně, ale určitě ta vášeň je tady pořád. Dneska bych řekl, že ta moje vášeň je zaměřená hodně na to pochopit, o čem je vůbec existence, o čem je vesmír, o čem je život. A to je největší dobrodružství. To je ještě mnohem větší dobrodružství než pivovar nebo rádio. A vy jste tak hezky otevřel určité téma, že vás, co si vlastně zajímá víc ještě, jako chod světa. A tak to cítím, řekněme spirituálně, jsem pocítila tu vaši odpověď. A vy kývete, že ano. To přišlo někdy z nějakého důvodu, později, konkrétní impuls? To přišlo po roce 2012, kdy mi při banální kontrole řekli, že mám leukemii. A to je takový ten kopanec od života. Ten kopanec může mít různou podobu, nemusí to být zrovna rakovina. Může to být úmrtí někoho blízkého. No prostě něco, co s váma zatřepe úplně do morku kostí. A když jsem prošel tím obdobím té totální beznaděje a toho utopení se v té temnotě, kde nevidíte absolutně žádný paprsek světla, tak jsem začal hledat. Začal jsem hledat cestu, protože západní lékaři mi žádnou cestu nenabízeli. Oni nabízeli jenom čekat na chemoterapii a to, já to řeknu teďka odlehčeně, to mě fakt nebavilo. Protože nehledě na to, že ta chemoterapie by nevedla k uzdravení. To jsem věděl v tomhle případě. No a tak jsem začal dělat vnitřní indickou jogu s jednou učitelkou. No a o tom bychom mohli povídat dlouze, ale protože bylo tsunami předtím nějaký roky a můj kamarád, za kterým tady odsaď půjdu, tak měl kamaráda ajurvédského lékaře v Indii. A zrovna byl v Indii, kdy tamto tsunami udeřilo na tu jeho rodnou vesnici. A on mi odtamtud volal, jestli bychom jim nemohli trošku pomoct. My jsme tehdy ještě neměli moc peněz, ale poslali jsme jim nějaký peníze. A oni byli vděční, že to té vesnici pomůže na x měsíců. No a teď si vemte, že když jsem začal dělat tu jogu s tou kamarádkou, tak to byla žena toho ajurvédského lékaře. On mezi tím umřel. Pane. Ale dělali jsme tu jogu a vlastně ona věděla o té mojí nemoci. No a ona vlastně přišla s tím, že v Indii jsou ajurvédští lékaři, kteří to umí léčit. No a začala hledat, no a našla Jamese Vaidyana. Já jsem tehdy nebyl schopný letět do Indie, já jsem byl špatně na tom. Neměl jsem sílu, byl jsem slaboučkej, byl jsem hubený. James přiletěl a začal mě léčit. My jsme se pak skamarádili a jsme kamarádi dodnes. Byl tady xkrát, my jsme byli dvakrát v Indii. No a to mi otevřelo cestu úplně k jinému poznání. No dneska už jsme s Jamesem skutečně kamarádi, už mě neléčí. Dneska vlastně pokračuju dál a spolupracuju s jedním léčitelem tradiční čínské medicíny, praktikuju čikung a dělám... To je co, čikung, jestli smím vstoupit, abych... To je vlastně praxe, která v mém případě obnovuje tu prapůvodní životní energii. Každé ráno to dělám. Je to taková meditace, která ale má ten side effect, ale ten pozitivní vedlejší účinek, že vám to obnovuje životní energii. Takže je to takové jako velmi hluboké. A dělám toho víc. Takže najednou je to proces. Už to není definitiva, už to není jenom prostě ortel. A najednou s tím pracujete jako s cestou. A je to úplně jiný příběh. Najednou z toho přestanete mít strach. No a samozřejmě my jsme se k tomu dostali vlastně přes tu otázku, co mě přivedlo na ten zájem, na tu vášeň. Ano, ano.
upoznání a vlastně to byl ten kopanec. No a pak samozřejmě člověk přečetl tisíce knih, no tisíce ne, ale spousty knížek, spousty různých seminářů, satsangů, meditací a najednou se vám to začne otvírat a to je dobrodružství. Já vás poslouchám úplně se zatajeným dechem. To je nádherné dobrodružství a jakmile vám to začne dávat smysl, tak všechno vidíte úplně jinak než do té doby. Mám úplně husí kůži, teď jsem se podívala na náš playlist, co budeme hrát a věřte tomu nebo ne, tady je píseň, protože to nevzdám. Nechápete to, chápeme to. Terezo, nic na tomhle světě není náhoda, nic. To už vím. Když se řekne pivovar, když se řekne založit, koupit v 90. letech, vy se tenkrát šli do velikého úvěru a tak dále. Prostě všechno se to točí kolem peněz. Já myslím, že to, o čem jsme mluvili, musí totiž zásadně vlastně přehodnotit vztah k penězům. Ale abych to řekla dobře, buď peníze někdo glorifikuje nebo nenávidí. Já myslím, že u podnikání je podstatné mít správný vztah k penězům. Umíme říct, co je to ten správný a zda se vám tedy toto za ten život vlastně třeba proměnilo tou zkušeností nebo určitě se s tím jinak nakládá potom s tou energií? Určitě. My jsme nikdy peníze moc neměli a rodiče byli učitelé, skvělí učitelé, ale ono, ty výdělky nebyly až takové. A vlastně ten start toho podnikání byl skutečně ze 100% úvěru a za skutečně velmi těžkých podmínek, protože bylo 10% úroků, bylo to na 6 let a tak dále a tak dále. Zastavil jsem rodinný domek, kde žila máma a tyhle, takže bylo tam absolutní riziko. No a já jsem měl v té době takovou naivní představu, že jestli někdy budeme úspěšní a bohatí, že budeme i šťastní. A říkám znova, velmi naivní představu, protože to s tím vůbec nesouvisí. Vůbec. No a vy jste se ptala na tu proměnu toho vztahu k těm penězům. Takže nějakou vazbu přece tím člověk mít musí, jeli podnikatel. Je to prostě nějaká entita, kterou prostě potřebuje, že jo? Vlastně. No, ale já ty peníze vnímám jako energii. Mm-hmm. Buď tu energii máte, a to je vlastně i se životem takhle. Když máte energii, tak žijete. Když tu energii ztratíte, tak umíráte. Když firma nebude mít peníze, tak umře. Aspoň v normálním systému. Bohužel ten systém teďka je pokřivený, takže ono to funguje trošku jinak. Dost často ty firmy žijou na úkor, za peníze těch druhých. Ale to není zdravý systém, to je teď taková vychylka. Takže ten vztah k penězům se velmi proměnil. Já peníze vnímám jako velmi potřebnou věc, ale vnímám je jako energii. Dotkli jsme se dnešní doby, vůbec jako rozdílu s 90. lety, jako takové soudobé doby. Plus tu máme dobu covidovou. To samozřejmě se nemohlo neodrazit na něčem takovém, jako je pivo. Taková věc v Čechách, tak významná, tak častá. A já tuším, že vy jste ještě navíc měli, myslím, mnoho procent obsaženo, řekněme, přesně, v restauracích, které byly zavřené. Přesně. Tak jaká tam nastala pak pro vás vlastně situace? Jak jste ji snášel, řekněme, už s touto otevřenou myslí, které si povídáme? Jestli to třeba taky pomohlo tomu postoji? To ne, jako takhle. Ta určitě, myslím, to vaše open mind. Určitě ano. Já jsem to celé pozoroval. A pozoruju. Ano. Protože jsou věci, které nemůžeme ovlivnit. Jediné, co můžeme skutečně ovlivnit, je to, jak k tomu budeme přistupovat. To je naše velká svoboda. No a když si tohle uvědomím, tak si řeknu, no pokud k tomu budu přistupovat se strachem a sevřený a ve stresu, tak tím ničemu nepomůžu. Takže když budu vnitřně v klidu a budu si vědom té svojí obrovské síly, která tam je vevnitř, máme ji každý, tak se to bude vyvíjet úplně jinak. Na nás to dopadlo skutečně hodně, protože vy jste to řekla přesně, my jsme měli před covidem přes 60% prodeje v hospodách. Takže ono to dopadlo na majitele hospod, na celý ten řetězec. Ti trpí asi nejvíc, protože těm to zavřeli úplně natvrdo. Pak samozřejmě celý ten řetězec, velkou obchody a všichni ti dodavatele. No a na nás to dopadlo tak, že jsme ztratili vlastně den ze dne přes 60% prodeje a toho ziskového prodeje. Teď už to trvá téměř půl roku.
My jsme v keši přišli asi o 200 milionů korun. Naštěstí jsme do té doby vstupovali s velkou finanční rezervou, takže nekrachujeme. No ale je tam velký sešup. Takže teď samozřejmě doufám, že už se to začne postupně uvolňovat. Nejenom kvůli nás, ale i kvůli těch majitelů hospod a kvůli všech těch živnostníků, kteří trpí dneska. A přeju všem, aby ten život se zase začal pulzovat, aby zase začal fungovat, plynout. Protože nemůžeme žít pořád jenom na dluh. To bychom zkrachovali velmi rychle. Já se dostanu k pivu, jako chuťově k pivu, ale jakože skoro budeme mít pocit, že ho třeba i pijeme. Ale já ještě zůstanu potažmu u těch peněz jiným způsobem. Jednak vám musím říct, že mám hroznou prekérku jako moderátor. Protože já bych měla jaksi volit, kolikrát se řekne nějaké jméno, nějaké značky. A současně musím na začátku a na konci vstupu hosta představit. Chápete? Takže to je dobře zvolené. Vlastně kdykoliv řeknu vaše jméno. Musela bych maximálně říct, je tu pan Stanislav, a to by bylo, jak to, že neřekla příjmení. A to už je vlastně reklama, ale velmi moudře zvolená. Krásně. Jaký máte vztah k reklamě? V těch devadesátkách to přece bylo něco, co jsme všichni jako vlastně byli okouzlení, že to je něco jiného než takové to vajíčko, co u nás vždycky spadlo na obrazovce. A myslím, že se to také velmi proměnilo. Možná místy zas až v neprospěch reklamy. Vždycky se to překutí na tu druhou stranu. Jak to vnímáte vy? Reklama mě baví. Reklama mě hodně baví, ale nemůže to být taková ta prvoplánová reklama. Musí to jít zase zevnitř. A buď si z toho dělám legraci, což už jsme dělali mnohokrát. Kolikrát jsme si dělali legraci sami ze sebe. A nebo to jde od srdce a jde to zevnitř. Ale vždycky to musí jít zevnitř, aby to fungovalo. A nám vždycky nejvíc fungovalo, když jsme říkali něco, co sami cítíme. Protože lidi nějakým způsobem to vycítí a rezonují s tím. Na druhé straně se najdou i lidi, kteří naopak na to začnou útočit. Ale to se nedá nic dělat. To samozřejmě jsem se nemohla v přípravě vyhnout rozhovorům, kdy už je to 5 let, nebudem se k tomu vracet nějak podrobně, ale kdy jste byl vystaven tady skutečně, řekněme, označení, že vaše reklamy jsou dehonestující ženy a tak dále. Rasistické, sexistické. Ano. Vystupoval jste vlastně v mnoha pořadech. Dnes už chápu po rozhovoru s vámi, že proč jste měl takový klid. Teď už jste mi to vysvětlil vlastně v duši. Ale teď jak se na to díváte s tím odstupem? Ovlivnilo vás to nějak? Řekl jste si tak, jako limituje vás to podvědomě, že ne. Jdete dál tudy, kudy cítíte. Samozřejmě. Ano. Samozřejmě. Ano, tudíž jako jakákoliv veřejná kritika, hodnocení, to prostě nenecháte se tím svázat, řekněme, nebo ovlivnit. Ne, nenechám. A pořád? Nechal bych se tím svázat v uvozovkách, kdybych cítil, že ta kritika je pravdivá a že je oprávněná. Že jste něco přehlédl, nebo... Že jsem něco přehlédl, nebo nejenom já, ale samozřejmě lidi kolem mě, protože nejsem sám. Ale já ten pocit nemám. Takže ne. Pořád platí, když jste podnikatel, to, co se říkávalo dřív, že dobrý podnikatel z 5 koruny dá 4 koruny na reklamu. Pořád se to vyplatí? Já jsem takhle nikdy neuvažoval. Ne, taky to ne, máte pocitový ne, prostě. Pocitový, vyloženě. Ale pravda je, že když jsme mohli udělat reklamu, tak jsme ji udělali. Ano, ano. No nám se tím otvírají... Pane Stanislave, neudělal bych. Děkuji, Terezo. Nám se otvírají dveře k jednomu, ale velmi krásnému klipu, který je vaší současnou, řekněme, reklamou, ale vlastně to slovo ani nechci použít. Prezentací, vaší současnou prezentací a reakcí na tuto dobu. Svět se zbláznil, držme se. To neříkám já, to je vlastně název, myslím, videoklipu, abych tak řekla skoro, nebo jak jsem řekla, prezentace, kterou jste vytvořili pro pivo vaše. Takže pane Bernarde, jaký byl nápad, jak vzniklo něco tak diametrálně odlišného, jako třeba dosavadní reklamy? Je to moc hezký. Děkuju. My jsme před asi rokem a něco oslovili Jirku Mádla. Chtěli jsme natočit film o historii značky do našeho budovaného návštěvního centra. A Jirka si nastudoval spousty věcí o nás a tehdy z toho nic nebylo. Prostě říkal, mě nic nenapadlo. No ale pak přišel někdy v loni na podzim a
a přišel tady s tím překrásným nápadem. Hmm. A když nám ho představil, tak okamžitě jsem věděl a Tomáš Lipták, náš marketingový ředitel, oba dva jsme věděli, že to chceme dělat. Jirkovi jsme dali volnost, jenom jsme mu řekli pár našich připomínek, představ a jinak měl absolutní volnost. A jo, vím, že jsme se třeba bavili o tom, kolik má být na tom taxametru, ano, který se vynuluje. Ano, ano. To jste řešili. Jo, to jsme řešili. No a... Že to je tak podstatné to, že se vypne, nikoli kolik tam přesně, je. Přesně, no a pak jsme řešili ještě, že aby moje přání bylo, aby se jeden z těch příběhů natočil v Humpolci, což se povedlo. Mm-hmm. A který to je, která to je motiv? To je taková ta starší paní s tou vnučkou v tom dešti. A já jsem prostě chtěl, aby Humpolec byl vidět ve spojení s těmito krásnými příběhy a jsem rád, že se to povedlo. To je vlastně malý film, je to opravdu vlastně klip. Je, je a vlastně musím říct, že při tom, jak se to celé tvořilo, my jsme zažívali všichni nádherné chvíle. Jsme cítili, že to je hluboké a že, vy jste to řekla sama, pro mě to je mnohem víc sdělení nebo poselství a já jsem cítil od začátku, že to bude mnohem víc léčit tu nemocnou společnost, která dneska je nemocná všemi možnými nemocemi. A teprve ta reklama bude sice velmi silná, ona tam je, ale že to bude až jakoby v druhém plánu. Takže a to se úplně naprosto naplnilo. Já jsem nadšený, protože nám chodí tolik reakcí, a tolik reakcí plných vděku a prostě srdíček, když to řeknu takhle, plný lásky zkrátka. A jsou to nejenom ženy, ale chlapi. A děkují, že tohle přesně ta společnost potřebuje, že oni to potřebujou. Kolikrát napíšou, já jsem tak chtěla obejmout třeba moji mámu a už se mi to nepovede. A prostě jsou to i příběhy smutku, ale no říkám, jsem z toho úplně dojatý, nadšený a tak. To je možná i to, jak jsme si povídali, jestli se někam vlastně přerodila reklama jako taková, tak možná to je cesta, kam se může vůbec, je to najednou úplně jiný styl, najednou to nepůsobí jako reklama. Jsme prostě úplně možná novém jako inspiračním zdroji toho, kudy by se mohlo jít třeba. Hmm. A jak jsem říkal, já jsem skutečně mnohem víc cítil to poselství než tu reklamu. Jak tam vypne se ten taxametr, tak mě u toho napadlo, ale ptát se vás po těch charitách, o kterých jste mluvil, kde jste komu kdy pomohli jako firma, je to spíš jako úsměvná otázka. Jestli jste někdy v hospodě takhle za někoho zaplatil pivo, jestli ale se určitě, vybavíte něco třeba konkrétního, jakože zapomněl peněženku nebo... To už si nespomenu, ale určitě ano. A taky kolikrát zaplatili za mě. Takhle je to nejlepší. Vy jste mluvil o návštěvnickém centru, pro které vlastně jste Jirku Mádla oslovili původně pro nějaký koncept. Tak teď to bylo asi trošku pozastavené, ale je to před vámi? Můžeme se těšit na něco, kde určitě, se historie Bernardu uvidí? Určitě, určitě. Není to zastavené. My jsme to trošku zpomalili, tu výstavbu, ale stavba už je prakticky hotová. Takže to je nová budova, rozumím tomu dobře? Ona, nový prostor? Rekonstruovaný prostor. A ono, vlastně my jsme to připravovali zhruba 6 let. Vzniklo asi 16 verzí studie. Dělal to můj brácha jako architekt. Plus interiér dělala Barbora Bencová, další skvělá interiérová architektka. A prostě podílelo se na tom spousta lidí. Projektanti ze studia A a prostě technici a realizují to podzimci, firma Podzimek. Úplně nádherná firma, jako prostě krásně se s nima spolupracuje. No a teď vlastně postupně realizujeme interiéry. No a zatím jsme teda pozastavili nákup takových těch mobilních věcí. Ano. Protože nevíme, kdy to budeme moc otevřít, ale chceme, aby to bylo úplně hotové. Takže dá se říct, že někdy do léta to bude připravené. No a potom, když bude ten moment, kdy uvidíme světlo v tunelu, tak budeme potřebovat zhruba půl roku na to, aby jsme přijali lidi a nakoupili ty mobilní věci a otevřeli to. Znělo moc hezky, vlastně takovou naději jsem cítila pro lidi, že třeba 40 lidí bude mít u vás práci, až bude světlo na konci tunelu. Jak to vypadá v tuhle chvíli s vašimi zaměstnanci? Udrželi jste je nebo tu máte horší zprávy? Ne, udrželi jsme všechny lidi.
jak říkám, stálo nás to celkově hodně peněz, protože se neprodáváme nebo prodáváme se méně, ale ten tým, který tam je, ten je, to je skutečně tým, je to parta lidí, která táhne za jeden pro vás a mají rádi tu firmu, mají rádi tu práci, jsou na to hrdí, dělají to skvěle. A my jsme skutečně chtěli všechny lidi udržet a udrželi jsme je a věřím, že je udržíme i do budoucna. Takže jsem za to moc rád. Já se dívám ven, přece pořád ještě dubnové počasí a velká zima. Nevím, jak to máte vy? Já mám totiž vždycky na pivo víc chuť, když je tepla. Mám ráda pivo. A to každý. Je to znát každej. I na té ekonomice toho? Je. Velice, jo, je to tak, je to normální. Zima je slabší prostě, no. My jsme rádi třeba, já jsem rád, že mě napadlo v loni vypálit tu pálenku. Sice to nejsou velké objemy, ale podařila se krásná pálenka z pivní. Krásná. Teď v Londýně získala stříbrnou medaili. Ale gratuluju. Děkuju. No a vlastně pivo, teď jsme získali taky 4 ocenění v Lyonu, 2 zlaté a vlastně 3 zlaté medaile a jednu stříbrnou nebo bronzovou, ani nevím, nádhera. A takže vlastně jsem i rád, že i v tu zimu, že třeba část té produkce ano. vypálíme nebo takhle. A samozřejmě chuť na pivo je větší, když je hezky. A teď jakmile se trošku jenom oteplilo, tak už to bylo znát. Teď zase sněží. No, tak... to je zase pálenka. Ale to už jsou takový ty záchvěvy. A mezi náma já jsem radši, když je takovýhle duben, než když některé roky bylo 30 stupňů, nebo já nevím kolik, a slunko svítilo pořád od rána do večera, bylo sucho. Pro tu přírodu je tohle mnohem přirozenější a lepší. To vydržíme už těch pár dní. Jasně. A kde si vy nejradši dáte pivo? Máte nějaké své oblíbené místo? Tady si dám? V hospodě. Hospoda, vyloženě je to jako... V hospodě, protože v hospodě se vedou ty hospodský keci a to je přeci to nejvíc. Jako se potkáte s kamarádem nebo s kamarádama a teď řešíte to, jestli prostě, jak se točí zeměkoule a všechny ty rozhodující věci se tam vyřeší, že je to... Tam se řeší svět. Tak, přesně. A je to taková duševní hygiena a vůbec kor v Česku, prostě to tady patří k té tradici a chlapi to potřebujou, takže už se těším, až se to trošku zase otevře a až ti chlapi budou moci dát pár piv spolu, no. Chutnalo vám pivo, když jste si ho dal poprvé v životě? No bylo hořké, samozřejmě. Jsem ucucával tátovi zeďbánku, tu pěnu a ta pěna je kor hořká, že? Ale postupně člověk na to přijde. Kolik vám bylo, když jste poprvé ochutnal? To nevím, ale počítám, že mi mohlo být 7, 8 nebo kolik, já fakt už nevím, ale vím, že to bylo vždycky v neděli, táta chtěl, ať mu skočím zeďbánem. Krásné rituály. Přesně, to k tomu patří, no. Já jsem moc rád, že jsme se viděli. Já Stanislave. Taky. Já děkuju. Taky. Jsem se tomu teď vyhla. Ale v závěru to řeknu. Ať se vám daří, ať jste zdrav, děkuju. Ať se vám otvírají samé krásné cesty, o kterých jste mluvil a asi se všichni těšíme na pivo. Ještě vaše slova závěrečná, ať to nekončím já. Děkuju, já přeju to samé vám a všem posluchačům, protože Přeju pozitivitu a přeju dobrou náladu, protože proč si kazit ten krátký život naštváním a závistí a těmahle věcma. Prostě dívejme se na to z té lepší stránky. To bych popřál každému. Děkuji. Naším hostem byl Stanislav Bernard, pivovarník. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.